V Litoměřicích vznikají další výstavní prostory. Tentokrát si budou moci fotografie prohlížet návštěvníci i pacienti litoměřické nemocnice. Dneska je v Litoměřicích zhruba 9 prostor, kde se vystavují fotografie, a tohle je 10. Myslím si, že bude i nejvíc navštěvovaný. Jde o to, že se nám podařilo se domluvit a velmi jednoduše se domluvit s nemocnicí, aby jsme vytvořili za prvé jakousi fototerapii a za druhý i prostor pro to, aby se mohli prezentovat fotografové i tam, kde projde zkrátka v Litoměřicích úplně nejvíc lidí. To znamená, že je v nemocnici. Nové prostory otevírá výstava Světlem a stínem, francouzská fotografie v Litoměřicích, která odkazuje na vztahy Litoměřic a jejich spřátelených měst. Bude zde vystavovat 18 autorů ze severofrancouzského města Armentier. Začneme vernisáží, přítomní budou zástupci radnice z našeho spřátelného města z Armentier. Výstavu Světlem a stínem francouzská fotografie v Litoměřicích můžete navštívit v litoměřické nemocnici každý den od 2. června do 31. července.